Zápas, na který všichni čekáme a nejsou to Fnatic proti G2, ale je to takový český ekvivalent Esuba proti Sinners. Tome, tohle bude paráda. Těšíš se na to ještě víc nebo stejně jako já? Těším se na to úplně nejvíc, jak to jenom jde. Ty dva nejlepší týmy, který by nám měli teďka na Riftu ukázat to nejlepší, co můžou celky v Mastercard, Hitpoint, Master zahrát, takže tady potenciálně vidíme naše dva účastníky v EU Masters, ale samozřejmě moc nepředbíjejme, protože jsou tady týmy jako ANG, kteří jo, budou hodně hladoví, když už tady mělo to porovnání s tím LEC, tak ANG můžeme takhle přirovnat trošku k týmu Rogue, kde jim uteklo to finále a ANG byli jednu hru od toho, my jsme viděli na EU Masters, no ale bohužel nevyšlo to a teď o to víc hladovější ANG, kteří nechcou, aby tady tyhle dvě loga nás reprezentovaly na EU Masters, aby tam samozřejmě byl ten štít tohoto modrého týmu. No ale tady k tomuhle duelu, matchupu zajímavých, záživných, jako skoro asi každá linka. Řekl bych, že na top lane oba týmy mají docela podobný přístup, co se týče k top lane šampionům a k top lane volbám, protože většinou Garp a Velkom nedostávají zas tak moc pozornosti, než by byly posíláni třeba na nějaký slabý čampy, ano, pořád na tanky, ale spíš se kolem nich moc nehraje. No ale kolem koho se hraje, tak to jsou přesně tihle dva borci. Denny z Esuby a na druhé straně samozřejmě Piok, vidíte uprostřed ty staty KDA, oba marksmeni hrajou velice čistě, Denny se zpravidla bude dost jako obrovskou výhodu během lane phase, to je plus 1360 goldů v 15. minutě, ale ani Piok 600. A co je taky zajímavé, že třeba i když Denny v oně těch statech je na tom o něco lépe, tak Piok pořád dává trošku víc poškození svého týmu, může to být ale zapříčiněný tím jak často hraje Ezreal. On tu jednu šílenou hru měl nějak 1300 DPM za Ezreal, to je neskutečný číslo. To je jako fakt brutální a kdykoliv se tihle dva borci utkají na Riftu, tak vždycky jsou to tihle dva, který chci sledovat nejvíc, protože kolem nich se hraje. A Tome, já si moc dobře pamatuju, že jsem s tebou komentoval první setkání těchto dvou týmů a ty si říkal, že bys rád viděl Kalistu. My jsme ji předtím neviděli, ale oba tihle dva borci milují Kalistu. A Piok miluje Ezreala, takže na tohle se musí dávat bacha, aby aby se nenaletěl na Ezreala právě do té Kalisty. Tohle by mělo být trošku pojištěný, ale já bych tu Kalistu upřímně taky rád viděl. Jo, jako dejte mě Kalistu, ať není v banu, ale tě zvolená na jedné nebo na druhé straně. Zároveň ta Tristana nám nabírá velkou prioritu. Vlastně dneska jsme mohli vidět jak Pioka, tak Denyho na Tristáně. Takže vidět, že oba marksmeni očividně mají tuhle šampiona rádi. No a co si budeme, Tristana nabízí téměř všechno. My už jdeme do draftu, dámy a pánové. Zápas kola, zápas týdne a asi vždycky ten nejzajímavější zápas, který každý musí pozorně sledovat. Sinners, připomínám, pokud teďka vyhrajou, tak budu mít stejné score jako Esuba a vzhledem k tomu, že pak je jich head to head, neboli to vzájemné score, by bylo 1-1, tak bychom dneska ještě mohli sledovat tiebreaker. A jo, abych se klidně dal ještě jednou Sinners proti Esuba. Přesně tak. Tak historie, jestli se bude opakovat, tak uvidíme znovu Sinners a Esuba v EU Masters a zároveň bychom tady měli ještě tiebreaker. No a pojďme se taky, ty jsme trošku jako vyfoukl vítr z plachy, to byla moje další myšlenka. A je to trošku souboj o Inside Games, protože samozřejmě, ačkoliv Dynamo Eklod vypadá docela silně, a Dynamo Eklod byli schopni porazit jak Esobu, tak i Sinners, mají s nima 1-1, a ANG se to úplně nepodařilo. A ani jeden z těchto týmů neporazil, ale ty hry byly dost close, tam kdyby nepřišla ta jedna Sajatorová obrovská Shockwave, tak to byly ANG, kteří by třeba měli o jednu výhru navíc a Esoba třeba i o tu jednu prohru. A to znamená, že podle mě, tak pick toho týmu, který skončí první, tak bude Dynamo Eklo. Já si nemyslím, že by se někdo lejznul ING do BO5, myslím si, že je to tým, který opravdu může těmhle dvou konkurovat a třeba by to byla trošku sebevražda, ale kdo ví, SBáci jsou docela známí tím, že jim nevadí si brát silnějšího soupeře, protože ho chtějí vyřadit třeba trochu dřív a věří si, že jsou úplně tím nejlepším týmem, ale je to tedy i trošku souboj o ty ING a já se na to moc těším. Prochází nám Lulu, ta je hned first picknutá jako triple flex pick mezi Blue a Ornna a Garpa. Garp už nám svoji Lulu párkrát ukázal a je to možná trošku škoda, ale Garp je kolikrát poslaný na weak side, jenomže je suba, na nic nečeká. A pokud jsou v něčem, pokud jim fungují dva picky, úplně nejlíp ze všeho,
tak i kdybych měl zavřený oči, paráda, i kdybych neviděl ten draft, tak ti řeknu, že to Afelio spolu s Trešem 14 plátů pro Afelia, pro Dennyho, hra kolem tohohle hrdiny, jednou už jsme to tady měli a je to tady znovu. Basket na Trešovi, Denny na Afeliovi, já se neskutečně těším. Takže Afelio s Trešem botlane pro Subo. Volibear, který je zvolený pro tým Sinners, k tomu, že Zinzal je už pryč. A s tím, že Sacrifice hraje Volibeara velice často, asi kdyby ten Volibear zůstal otevřený, tak by si ho podle mě Suba sebral na ten třetí pick. Tohle se mi hodně líbí. Volibear, Oriana, silný teamfight, dobrá mid-jungle dvojka, která funguje normálně velice dobře. Akali je pořád Redisator, by pro ně mohl jít a zrovna do toho Oriana matchupu ji vydáme velice často. Právě. Protože Akali nemůže být zas tak moc potrestaná. No a tohle bude zajímavý, já ještě připomínám, všichni marksmeni jsou ještě open, teda kromě toho Afelia. A ono, Garb psal na Twitter, že no hele, doufám, že Denny dneska nebude hrát Kog'Maw, jinak můžeme zabalit. Kog'Maw tam nakonec nebude, ale bude to Afelios, což si nemyslím, že je nějak méně hrozivý, než Denny a Kog'Maw Assassinator na Akali Playmaker pro tohle midlanera, který poprvé, co si vlastně začal budovat jméno u nás na scéně, tak se proslavil právě těmito playmaking šampiony, jako byla třeba ta LeBlanc, ale Akali, ta rozhodně taky patří do Sátorového půlu. LeBlanc, ta na tu už padl respect ban v té první ban fáze od týmu Sinners. Kog'Maw jde najednou pryč i z rukou Sinners, je tam peknutá Lulu, to dává samozřejmě obrovský smysl a hlavně je to čempion, který může se svým rangem trestat Afelia. Je tady pořád Ezreal, který za mě není zase tak špatným pickem. Tristana, Avarus, tyhle si tři hrdinové, jeden z nich, no dva z nich to Tristan, projdou a já si myslím, že Tristana spíš půjde do banu, teď od Esubáku, protože je to hyperkerýčko, znovu k Lulu. A možná by se nám otevřela i Jinx pro Pioka, je tam Oriana a je tam Lulu, což jsou hrdinové, se kterými je Jinx fakt dobrá, ban dokonce na Nautila, ale já si fakt myslím, že to bude Jinx. Okay, Jinx je určitě možnost, je otázka, jakýho supporta bys pak s tím spároval. Nautilus možná ban kvůli tomu, že se subáci báli dvojky Nautilus Kai'Sa, která i když Pyok nehraje Kai'Sa tak často, tak pořád víme, že je to v jeho půlu a mohla by to být slušná odpověď do Thrashe společně s Apeliem a zároveň Nautilus je velice často volený právě do Thrashe jako jedna z těch solidních odpovědí, která zvládne, dejme tomu, docela dobře konkurovat tomu Thrashovi a držet s ním krok, co se týče lane phase. Fokus na jungly. Graves a Lee Sin, to jsou takový trošku ikonický šampioni pro Sacrifice. Přesně tak. Takže Sinners tady míří na komfort junglera a týmu Esuby. No a je pravda, že ten champion pool Sacrifice je možná něco, co by se dalo reálně potrestat. On hrál hodněkrát Volibeara, ale potom, když jde pryč ten jeho komfort, tak Sekry tak úplně nemá. Ten champion Ocean, jaký třeba má mnoho junglerů a když i byl pryč i Zinzao, tak to dává smysl, bude to Trundle se svým subjugatem právě proti Volibearovi. Já si myslím, že ta Jinx prostě dává perfektní smysl. To je champion, který by tady pro Pioka měl přijít nejen kvůli právě tomu matchupu do Afelia, ale máš tam Lulu a s Orianou. Tohle je Mad Lions combo, Oriana Jinx, tohle prostě fungovalo, tohle se hrálo a mi se to líbí. Co bude ale posledním pickem, kam půjde Lulu, jestli třeba přijde teď Leona na to, aby tam byl nějaký možnost dalšího engage a Lulu bude vysaná na top lane, protože ono tu laning fázi tak víceméně za stolik neprohraješ, anebo klidně Brom. No, to je dobrý. A potom samozřejmě ta Lulu tak nabere ještě víc itemů, takže bude třeba on má levný itemy. Takže ta Lulu, která má tři itemy, s tím, co tvoje keríčko má sice jenom dva, ale ty z toho keríčka díky tomu uděláš keríčko, co má tři itemy, když je nemá. A Garb tedy bude pílovat pro svůj tým, ale od Sinners se to docela dost pomalí a není tam úplně, jo, máš early game junglera, ale nemůžeš úplně něco jako brutálně začít snowballet. Bude to docela těžký a Kamil jako last pick pro Velkoma proti Lulu, no jo, tak tohle je paráda. Tome, jak moc rád vidíš Kamil a jako celky, porovnej tyhle dva drafty. Na Kamil se neskutečně těším, je to samozřejmě jeden z top lanerů, kterýho já hraju velice často. A myslím si, že tady můžeme vidět s obou stran drafty docela tradiční, nepřichází žádný velký překvapení. Sinners se drží úplně té klasiky, co hrajou vždycky. Z těch Pioch,
na nějakým hypercarryčku. Orno teďka je častěji posílaný i na control mage, ne zas tak často třeba to Sylase jako předtím, nebo klidně je tu Akali, za kterou už tam Orno jednu pentu má, ve Mastercardy Twin Masters. Takže Sinners k tomu přistupují opravdu trošku opatrněji, je to taková se ne extrémně zábavná kompozice na sledování, takže Sinners tady budou doufat v dlouhou hru, že jim vyskalují ty carryčka, silná backline, frontline a pak samozřejmě ten Enchanted support, vlastně úplně to stejný, jako co Sinners dneska hráli, jenom ti šampioni jsou nějak obměnění, ale stylisticky ta kompozice bude dělat dost podobné věci jako to, co Sinners dneska hráli. Esubáci, ti mají trošku zábavnější draft na sledování, je tam hodně catch potenciálu, to je něco, co se Esuba bude chtít opřít, protože 5-5 fighty může Esuba hrát, ale tam to třeba ta Akali a Camille nebudou mít nejjednodušší, musíš najít nějaký dobrý flank, případně dobrou death sentence od Vaskeda, ale takže Esuba jako získat si výhodu pro soul lanery. Pilar, Lulu to bude mít těžký, jako to plane, můžu to tam vykempit docela brutálně a to je to velký riziko v tom. Hlavně tady jedna interakce, ty hodíš pilár, Lulu může přeflešovat, ale v tu chvíli ty dáš možnost mít právě pro Camille Ečko, kde se může koneknout a odrazit se dál právě směrem na Garpa, takže zajímá mě, jak dobře bude hrát Lian. A to mi taky trochu nahrává ještě na jednu věc a je to téma, který my jsme možná dokonce ani neřešili v letním splitu, ale je to něco, co se tady řeší už od pradávna, protože historicky tak jsme tady měli tři takový velký junglemana, Jejky, Savča a Lipoš. Byli ti tři hráči v džungli, ale ani jeden z nich momentálně u nás na scéně nehraje, všichni jsou v zahraničí. A já bych položil takovou tu nejvíc kontroverzní otázku, kdo je vlastně nejlepším junglerem tady u nás. A já bych se klidně nebál říct, že to může být Lian. Jo, jo? Okay. Já bych řekl Sacrifice, takže mi se líbí, že v tomhle, že to vidíme trošku naopak. Na mě jako Lian hraje taky výborně, o tom žádná, ale já vyloženě vždycky, když sleduju hrát Esubu, tak úplně cítím, že Sacrifice jako si řídí tu hru a že to vždycky calluje. Strašně to jde poznat z těch engageů, jak hraje toho Volibera, že vždycky tam vlítne jako první. A takže já mám velice rád Sacrificeové výkony, ale samozřejmě máme tady jako všichni hráči. Když už jsi v Esubě nebo v Sinners a oběma týmům se daří, jak můžete vidět podle těch jednotlivých skóre, tak patříš ke špičce na té své roli. Takže tady máme potenciálně matchupy těch nejlepších hráčů na těch jednotlivých rolích, co můžeme najít v Mastercard Hitpoint Masters a proto samozřejmě díky tomu si těhle hráči zasloužili angažma v těchto dvou, samozřejmě v té historicky nejúspěšnější organizace u nás, u Esuby, a samozřejmě Sinners, ti od té doby, co přišli do naší ligy, tak si taky dělají dost velké jméno, obrovský jméno mají samozřejmě na poli CSGO, ale i v tom LoLku je tam pár těch účastí na EU Masters, ale vždycky to bylo tak jako, že byli kousek za tou Esubou. To je to pořád jako Sinners takhle to Esubu pronásledujou a jako vždycky se snaží, už to chvíle vypadá nadějně, ale vždycky Esubáci jsou od ten jeden malej krůček napřed. OK, takže budeme vlastně sledovat v zápase, kde hraje Denny proti Pyokovi, oba dva junglery, protože teď jsme se tady trošku nahráli a uvidíme, kdo tady bude hrát líp. Já ti ještě řeknu jenom jeden důvod, mně se strašně líbí, jak se Lian vypracoval, tady dokonce ještě stíluje. Grompa s rukou Sacrifice, ale tohle Trundle s Redbuffem na druhém levelu, takže možná to bude Sacri, kdo získá první proletou krev. No jo, ale ten healing, Sacri to zvládl, first blood pro junglera týmu Esuby. No jo, ale tady hnedka flashujeme dopředu, Pyok je tady spolu s Bluem, máme tady stun na Vaskera, ten ještě musí do flashe. A tři summonery jsou spálení na obou stranách, hlavně ty flashe, ale podívej se, botlinka, týmu Sinners nemá jediný summoner, u Esuby je to alespoň Ignite a Hex Flash pro Vaskera. A sotva řeknu, že je to Lian a že se mi líbí, jak se vypracoval, říkal to dokonce i Vory v tom rozhovoru, že vlastně Lian byl třeba hráč, který jim do týmu zapadl z začátku nejmíň a že se zlepšuje každým dnem a jde to vidět. Ty jeho výkony jsou fakt parádní a myslím si, že opravdu se máme ještě na co těšit, ale tohle byl hodně agresivní invade a proti Trundlovi, který právě má redko, má W a Qčko. To je tolik nástrojů na ten 1v1 teamfightící power během toho druhého a třetího levelu, že je strašně málo čempionů. Podle mě není skoro žádný, kdo může s Trundlem fightit v 1v1. No, jako Trundle Qčko, jemu přijde tak damage, má to krátký cooldown, je to auto tak reset a ještě oponentovi to uberá tak damage.
brutálně silný spell a přesně tuhle duel, jako jsme mohli vidět, i tak to bylo hodně close. Bylo to jako jednom auto, tak o jednom dalším spellu a Sacrifice. Tady výborně to zahrál do limitu. A zvládlo tu 1v1 proti Lanovi. Teďka Sacrifice, potom to se clearnul značnou část své jungle. Je tady ale Blue. On teď invaduje Lena. No ale potká tady nemlou návštěvu nepřátelského supporta. I Pioka. Ukazil byl jsou aplikovaný. Tady ale není právě ten flash, přichází už Illion a ten si tady ukradne jeden kill. A možná trošku škoda, že to nebylo pro Pioka, protože to by byla Jinx s double buffem, strašně silná laning fáze, hlavně aby vzhledem tomu, že on může na dlouhou dálku používat právě to redko, že jo, aplikovat ten slow, samozřejmě i ten burn, a když by měl toho blůčko, tak mu nic nebrání mít permanentně zapnutý ty raketky, takže samozřejmě double buff na Jinx je asi za mě takhle, Jinx je asi jeden z nejsilnějších marksmanů, kteří profitují z double buffu. A jako profitují z něho všichni, ale podle mě Jinx přece jenom na základě toho jejího kitu, tak z něho profituje skoro nejvíc. Jo, to určitě jo. Každopádně aspoň mezi těma junglerama, jak jsme to nastínili, tak je to ostrý, protože se tradí killy tam a zpět. No a když se podíváš na tu farmu, tak když Sacrifice začal úspěšně, tak teďka jen vede o nějaký ten camp navíc, že hodně dobrá práce od junglera. Týmu Sinners je to teďka level 4 proti level 3. Sacrifice dokonce teďka šel položit vardu a vlastně ani teďka vůbec nefarmí žádný kempy. Sacrifice tady ztrácí hodně času, ten by měl hlavně využít, zkouší to na midlane, ale tenhle pilar stalking nebude, tohle byl jenom level 4 Sajátor na midu. Ta Akali neměla jak se dostat na Orianu. Sacrifice tady spálil strašně moc času, nepořád level 3. Zatímco Lien už dal reset, má Sheen, půjde clearat svou horní stranu jungle a to, že Suba tady získá Drakea, to je rozhodně super. Je to Cloud, což já mám radost, protože nebudeme mít tady znovu Cloud Soulu. Potom co jsme ji dneska měli tak třikrát nebo čtyřikrát. A neutrální objektiv dobrý. Aha, Infernal Evolution Soula, nice. Ještě k tomu pěkně. Je to scripted. Riot ví, že tohle Sinners proti Jesubě. A dají nám samozřejmě do toho zápasu i pořádnou Soulu. Přesně tak, mě většinou, když jdu spát, tak přemýšlím nad nějakýma věcma a mě vždycky, co mě teďka poslední dobou jako hodně trkne do hlavy, třeba, hele, jako neplánuje se to nějak Riot, že jako na ty důležitý zápasy Souly tam dá, že třeba jako mají nějaký boční programek, že by tam jako naťukali, hele, tak zvětšíme tu procentuální šanci na to, aby tady ti Infernálové nebo Ouční byli, ale... Novou Soulu. Novýho Drakea. Já jsem zvědavý, jestli třeba přijde nový Drake. To já bych viděl docela rád. Podle mě budou změny na další sezónu, protože máš nový itemy a ty můžeš přidávat nový itemy. To se i děje, což je skvělý. Podle mě už jakoby, kde teď bude loko, tak je, se budou přidávat nový itemy. A bude jich hodně. Ale je to samozřejmě běh na trochu dlouhou trať. Ale s novými čempiony podle mě musí přijít změna, co týče mapy. A moje otázka je teda jaká? Přicházely nám pláty, no, elementální rity. Nezbudu dajovat Subáckou botlane. No, tohle je hodně nebezpečný. Lian ale ještě má nemá svoji šestku. No, Suba s tím double teleportem. To by asi bylo moc. A mě, já jsem se žel jen má level 6. Já taky. Pak by možná na toho Sinners šli, ale Bolibar bez ultimátky. Když má Suba double TP, to bylo hodně risk, takže dobře se sem stáli Sátor, ale ten může hledat 1v1 proti Ornovi. No, trefený shuriken flip, je tam i perfect execution, Ornno, Sajátor proto jde, Ornno ale začíná tancovat. Je tady Lian, dobrá shockwave, Sajátor ještě to sám vyflashováno od Orna. Dál už ale Sinners pokračovat nebudou, ale tohle není vůbec špatný od Sajátora, protože vytradil svoji ultimátku za flash z Orna. Jakýkoliv další lane by mu klidně vít mohl, hlavně on má ještě svůj teleport, z tohle Sajátor vůbec nic nestratí. Sajátor je při chuti, jako otevřít, vědomitě. Já na V2, když víš, že Sacrifice není poblíž a když do toho sám, tak to vyžaduje jako docela velký sebevědomí. A Sátorovi se to ale vyplatilo. Najednou Orianna bez flashe, teďka ten kill pressure se samozřejmě zvedá pro midlanera týmu Esuby, takže Orno bude muset hrát o něco opatrněji, ale to by mělo být OK, on může dál samozřejmě clearovat, ale pokud Orno teď musí hrát opatrněji, tak to dá zase prostě Sátorovi na to, aby zapušoval midlane, pak se vydal třeba do botu, do topu, získal nějakou tu vizi a třeba je ovlivnil nějakou z těch sidelinek. Na to plane Welcome hraje jinak Fleetwood Work a ten sustain, zatím se mu daří udržet proti té Lulu, což si myslím, že je velice dobrá zpráva pro Esubáky. Je Welcome ale docela poukovaný, ale už teďka se napapal za Nefruitu. Jsou tam nějaký ty pingy, mám pocit, že Sinners začínají Rift Herald a je to tak. To už tam látí Lian botlinka, se sem přesunula. No ale tahle rotace
úplně nejsem fanoušek, protože co si vzpomínám třeba i na zápasy týmu Sinners, tak oni udělali tuhle rotaci podobně, ale udělali to tak, že Ordno zapušoval mid a botlinka se přesunula jenom na mid lane, možná tam chvilku držela vlnu, ale pak šla hnedka zpátky na bot. A tady Sinners vyloženě se kometnuli do té plné rotace, kdy měli fakt v jednu chvíli pět hráčů. U toho Heralda, což je fajn, jako tím se toho Heralda zajistíš. Na druhou stranu, sleduj, co se děje na botlane. Dany, opět ždibe nějaký ty plátíky, jak on velice rád dělá za APL. A té farmy se tam spálilo docela dost. Takže řekl bych, že ta situace kolem Heralda se dala zahrát o něco líp. A že vlastně to, že Subaťka ztratila Heralda, tak je nemusí tak moc mrzet, protože Sinners do toho hodně investovali. Ono ve finále Heraldi zveme dva pláty a pokud nevemeš first break, tak je to 320 goldů, ale ty se většinou dělí mezi junglera a mezi toho druhého hráče, pro kterého pláty jdou. Tady dostal Denny dva solo pláty pro sebe, tady už vidíme to, co jsme očekávali. Garb jde do flashe, má ale ještě svoji wild grow. Ještě to možná zkusí otočit, je tady Lian, velkom, dostává hodně poškození a Garp neohroženě vyhání dva borce se sobě. Flash za flash a Garp si ještě ponechal svoji ultimátku, takže velmi dobrý flash, přichází to od něj a velkom je pořád zapušovaný, nemá teď svůj teleport. Takže tohle nebylo vůbec špatný a zatím ta hra je hodně opatrná, je vidět, že se hraje opravdu o hodně, teď na druhé straně i Piok. Získává nějaký pláty pro sebe. Lian už přispíchá právě s tím Heraldem. Sacrifice se dost daleko a Sayator začíná blue buff. Otázka je, jestli nás teď zouní. Hodně esobák, jestli tohle esobá zkusí fightit. Oni nemají teleport. Tohle může být klidně 5v4. Pro Sinners tě se ale spokojí s těmi first break goldy. Nakonec to vyjde. Že nakonec fajn, i když do toho Heralda hodně investovali, tak teďka z toho hodně vytřískají. Jeden charge odčali a ještě nějaká ta raketka. Od Pioka. Goldy. Bude to. Ty budou ještě spletnutý mezi Lianem a Piokem, ale tohle super. Sinners, kteří berou jako první botlane věž, i když jsme se dívali na ty staty a porovnávali byl Marksmany, tak ten, kdo víc ničil early game, tak to byl vždycky Danny. No a teďka je to Piok, kdo je napřed určitě. Zlíče Goldu, ještě call na Drakea. Velkom nemá teleport, ale proto jde pěšky. Garp má svoje TP ready, teď už hráči portí. Sinners do tohle fajtu půjdou, Suba je rozdělená. Bože, Sacrifice šel, dobře nemáš moc. Tohle byl obrovský odchyt, přesně tak. A máme Inferno Soulu, ke které jsou teď oba týmy úplně na stejno. A Sinners, ale já tady začínám trošku cítit ve vzduchu ten tiebreaker, který by si Sinners možná chtěli přece jenom dát. Ordno s blue buffem bude teď tlačit, samozřejmě na Sayotora, ono Akali, když má kill pressure na tohle svého čempiona, tak je tam kill pressure, ale ta priorita na lince úplně je docela nemožná pro Akali získat, protože ty energy kosty jsou na levelu 9 už relativně v pohodě, když máš vymaxovaný kvéčko, ale do levelu 9 je to docela bolest hrát Akali a nějak se s ní snažit zatlačit, hlavně do tady těch range matchupů, ale samozřejmě ten kill pressure tam pořád je, ale Ordno hraje fakt moc pěkně. Když jsme se bavili o té jungli, tak rozhodně tihle dva midlanři jsou největšími kandidáty na to, že jsou tady nejlepší. A Ordno, tím jak je konzistentní, co předvádí za výkony a jak jsou schopní kolem něho se dnes hrát, tak bych řekl, že klidně i on může být tím nejlepším midlanerem, který ho tady máme, ale samozřejmě Sayator je hned vedle něho. A ty jsi to zmínil na začátku, když už se dostaneš do těchto dvou organizací, tak to má svůj důvod. Tohle nejsou random hráči vybraní ze solo queue, tohle už jsou ti, na který je spolek. Tohle jsou hráči, se kterými ty neplánuješ tady jako hrát občas nějakou českou ligu. Tohle jsou hráči, se kterými ty míříš na ty evropské úspěchy. Přesně tak. Tohle špička. Tohle jsou vše dva nejúspěšnější týmy, které jsou full time. Že samozřejmě hráči mají dostatek času, aby se tomu mohli věnovat a to zázemí, který je vlastně Sinners Esuby. To jsou samozřejmě Dynamo Eklo, to se nepletu. Jo, jený taky. A nevím, jak jsou na tom Inside Games přímo, to bych musel to zjistit ještě. Ale tohle by měly být ty tři tedy celky, které se tomu mají možnost věnovat opravdu naplno. A u Dynamo Eklo je to samozřejmě pochopitelný. Ty tři importi, potom importovaná coaching staff. Vlastně říkat tři importi. Ono je tam hodně sabů, ještě Uzol a pak ještě jeden z hráčů, ale si úplně nevybavím to jméno. No, Sinners. Tohle sleduj Dannyho. Ordno musí do flashe, ale Shuriken trefený, tohle bude kill. Darec, tak tohle byla rychlovka. Ordno se bylo mě ani nestihlo rozkoukat a už umřel. Velká chyba od midlanera týmu Sinners.
který tady byl načapaný, nepřipravený na midlane. OK, a i když Sinners vyhrávali to early game, tak nikdy jsme nesmíme zapomínat, že to je Suba. A ale jako mám takový určitý, jak bych to řekl, takový měřítka, kdy už jako začnu říkat, že nějaký tým je na tom fakt dobře. Kdyby třeba Sinners vedli o 2 litry v early game proti jinému týmu, tak si řeknu dobrý, to už je asi pro Sinners. No ale proti Esube, tam si myslím, že to zas takový černobílý není, protože Esuba, ta se vždycky tu cestičku zvládne najít. Denisu nabízí plátíky, teďka to možná přehnal, ale ne, byl tam samozřejmě celou dobu basket za jeho zády s lanternou, takže vždycky jde vytáhnout jeho marksmana. Jo a Denis se taky poždíbal pár těch playtů, očividně chce dohnat ty goldy, kolik na farmem pijok, protože ten už má Kraken Slayer. Denis má teďka u sebe hodně goldů, Sinners teďka můžu dát agresivně, pijok se tady hodně vytahuje, no ale ten damage, tohle už jedno, ty má Jinx, Denis má jenom Noonquiver a Berserk robotičky. Tady Suba potřebuje dát co nejdřív recall a nakoupit si Sinners, teď můžu dát agresivně a využít tu výhodu, co mají na nákoupy, protože je na midlane. Odno má Ludens. Sajátor, zatím jenom rozestavený Riftmaker. Přesně tak, Sinners teď ještě berou prioritu na midlane. Tásky asi zkusí ještě switchovat věž, vzhledem tomu, že je tady jenom Vasky se Sacrificem, anebo to vemou tou, jak to říct, jednodušší cestou. Vemou si Heralda. No a bude se nám vzpomenovat za minutku 10. Drak číslo 3, takže pro oba týmy drak druhý. A je to ta cesta. Inferno Soule, tady pojďme se podívat ještě na ty pláty. 4 sebral všechny deny. To tady není o čem, ale first break goldy samozřejmě vždycky nahnou na stranu jednoho týmu. Sinners mají tedy toho Heralda, ale Sajátor celou dobu poslaný na sideline. Garp, bych řekl, že možná vzhledem tomu, že má polymorf, má svůj ultimátku, tak není úplně v ohrožení života. Hmm. Jenom v té čistě 1v1, ale... Ty goldy, deny... Nevede nad Pyokem, zase. Zase. Přijom to vzřečilo tak pěkně pro Pyoka, oni vzali first break, rozbili to s tím Heraldem, ale prostě Denny má stejně víc goldů. No jo, to už známe moc dobře, hnedka za ním je Sajátor, ale zase neutíkají zas tak o moc nad Ordnem a Pyokem, že to asi to hlavní. Na top lane tam má Velkom nějaký 2-3 stovečky navíc, vedou 15 CS, což je fajn. Divine Center dokončený pro Velkoma, takže první pořádný power spike pro Kamil. Tady Sinners dolů po Denim, ale Lanterna tam byla ready, ale jen to zkusil, ale tohle nevyšlo. Flash minus z Volibear. Je tady ale pořád Herald, který může vynutit reakci od té Subáku. Velkom ještě je na split pushy. Má ale svůj teleport, Lian teď nemá důležitý flash. Command Shockwave je ready. To je cooldown, který já budu nejvíc sledovat. Sacrifice nesmí moc vytáhnout dopředu, aby znovu nedostal ten odkyt. Já koukáme, tady už je teleport a Dead Sentence otvírá na Blue a Lian je na polovině životu, obrovská Moonlight Vigil, Esuba jde do fightu, Lian by měl udřít, ale Shockwave chytá Vaskera a Sacrifice. Velkom to začíná čistit, Denny uprostřed fightu. Pyok utíká, ale Denny sebere spoustu killů, double kill ještě pro Velkoma a Esuba. Tady sebere Ace. Wow. Ještě Blue je tam tak trošku na procházce a tohle byly 4 killy za 0. Řeknu to ještě jednou, 4 za 0. A to Sinners vedli. O nějakou slušnou částku goldu Blue se tady nejspíš nechá dá execute. Což by mohlo být, je to tak, no ale Esubáci, ti přejíždí teamfight. Berou Drakea, podíval se na to celý znovu. Já jsem tam viděl hlavně Dennyho, který byl prostě mezi třema lidma. Všechno to tam vymlátil, ještě zvládl přežít. A ten flank, který to odstartoval, tohle si Sinners nepohlídali. Sator a Velkom, velice dobrá pozice pro to, aby mohla být ta dvojka Akali Kamil efektivní. Tak Shockwave byla slušná, sleduj Satora, jak to tam nakrájel. Ten prostě zničil sám celou tu backline, společně s Dennym. No a Sinners nepodařilo se jim udržet tu formaci a potom to bude. Prostě ty teamfighty, kdy Sinners zvládnou ochránit tu svou backline, ty keríčka, tak ty budou pro ně úspěšný, protože v tu chvíli, pokud Kamil a Akali někoho rychle nezabijou na začátku fightu, tak tihle šampioni nebudou zase tak silní. Ale naopak, když se podaří nějaký takovýhle flank a Sator s Velkovem se nalepí na Pyoka, na Garpa nebo na Orna, tak najednou Sinners mají problémy, najednou, když prostě ty keríčka jsou v nebezpečí a nezvládnou se udržet tyhle divující kedíčka od těla, tak to bude velký špatný, přesně to se stalo v tom fightu. Tohle Esuba zahrál něco lépe, ale Sinners, ti jsou samozřejmě stále ve hře, ale ta výhoda sama Esuba už je docela solidní, jsou to skoro 3000 a druhý Drake je posunul něco blíže k Infernal Soule, ke které, aby řekl, že i dojdeme k té Soule tuhle hru. Já si myslím, že taky oba týmy mají hodně skalujících nástrojů, takže je dost očekávaný, že ta hra bude trvat docela dlouho. Tome,
Když jsme tady nakousili Soulu, nakousili jsme scaling, tak Inferno Soula ti k tomu scalingu může dost pomoct. Co si budem, že oba ty týmy mají Aphelia, je tam Jinx a s Inferno Soulou, tihle hrdinové jsou fakt neskutečně silní, ale je to o tom, že Sinners vyskalují mnohem líp do teamfightů. Na druhé straně Esuba skaluje mnohem líp na sidelinky. Protože tam bude ta Kaliska Mil a na druhé straně nemůžeš úplně asi, podle mě, s tím, co má Esuba, bojovat proti Piokovi, který tam bude mít Garpa, proti té Shockwave od Orna, samozřejmě to nejde Orna, to není dobrý. To bude solo kill. Číslo 2, pokud se nepletu. Debující tučňáček, oblíbený emote můj, já ho používám taky. Já ho mám taky. ten je superový. Ten je superový. Ještě celkový damage tady máme celé hry. No. Tohle je krása. Chválím Marečka, který už se tady usmívá na svůj gold graf, takže znovu, kdo neví, tak krevca srdce do chatu, protože tohle je opravdu parádička, je to něco, co mě třeba osobně docela chybělo, vždycky tohle to vidět. Třeba ještě někdy uvidíme i to přímo po těch jednotlivých teamfightech, ale nebudeme předbíhat. Tohle je parádní, tohle je skvělý vždycky vidět, takže ještě jednou moc děkujeme, tleskáme tady krevcovi. Ale pojďme se tedy věnovat zpátky hře. 2-3 na věže, 2-1 na draky, 2-7, ale to už zní jako docela velký rozdíl. Co se týče těch killů, 3-0-2 pro Sajátora, to je zase ta nafíděná Akali. Na něm je prostě 500 najednou. Jakoby se nechumelilo, já ani nevím, jak se to stalo. Prostě Sajátor, chvilku, samozřejmě, že jo, to je jasný, že v early game ta Akali asi úplně popov nedá. Ale Odno se držel, že jo, byla vyrovnaná midlane, no ale najednou Sator nachází ty situace, ať už to byl flank v tom teamfightu, teďka ten 1v1 kill, jenom šel do 1v2 situace, kde se mu vlastně podařilo obehrát Sinners. I když na to byl sám, takže Sator na Akali, na to se kouká fakt dobře. Sinners ti zkouší nějakou křovačinu, basket musí do flashe Liende, ale hodně deep, Esuba je ready fightit. Tohle je odkycený Liend, ten hned utíká Shockwave, ale ještě chytá tři hráče, tohle se by možná mohlo na chvíli zastavit postup Esuby, ale Sajátor už bere double kill, Piok ještě kajtí Sinnerem dozadu, flash od něj, ale toho poškození, Jinx ještě nemá tolik, Sajátor jde dopředu, shutdown, ještě bere Piok, ale Garp, tomu už nezbývá nic jinýho než utíkat, Esuba. Tady vyhrává další fight a jdou si pro Barona. Obrovská chyba od Liena, on se vytáhl strašně daleko a přitom tam nebylo kam už jít dál. On byl u nepřátelské věže a Sinners se měli spokojit s tím, že Vaskedovi spálil flash, to byl dobrý camp, na tom křáku dobrý face check a dobrý využití těch informací, který Esuba neměl, Esuba nevěděla, kde se Sinners nalezají a toho Sinners právě využil, no ale pak ten teamfight, ten se jim stal osudovým. Podobně jako u toho Drakea, tak Esuba to zvládl se o dost lépe. Danny, tolik poškození, co tam vysypal agresivní Gale Force dopředu a s tím Hurricanem. No tenhle Felios, ten už tam rozjíždí solidní bomby, stejně jako Sator na svoje Akali. Krásná práce, velká chyba od Sinners a nedaří se jim hrát ty fighty. Tohle byl dobrý flash, ale Lien tady běžel dál, to byla velká chyba, najednou Lien je oddělený od svého týmu, umírá jako první, aťka sleduj Dannyho, jak to tam celý vysypal. Ukám, za toho Felia, Moonlight Vigil na dva hráče, ještě jdeš dopředu, na midlane, odkyt na Pioka. No, pokračujeme hned dál, ty Shockwaves tam ale přichází, kde je Pio, opět je, že je mrtvej. A v tu chvíli Sinners prostě nemají dost poškození, Orno ještě dostává Shuriken Flip, ale podívej se na Esubáky. Další čistý ace, triple kill, ještě pro Aphelia, najednou obrovský gold lead a já mám pocit, že tady Esuba půjde pro, nepůjde ne, pro, to ještě brzo, ale bude to inhibitor a bude to Inferno Soul Point, to už je chvíle, ze které se jako sorry, ale Sinners nemají jak dostat. Máme vymalováno. Jako neskutečný. Jak Esuba z hry, která zdánlivě působí vyrovnaně, i v určitý chvíle třeba trošku líp pro Sinners, tak pak najednou jsme došli do té teamfight fáze, pro kterou je spíš přizpůsobená ta kompozice Sinners. My jsme se o tom bavili. Esuba chce hrát víc skrz ty sidelinky, ale Esuba to prostě obehrává v těch teamfightech. Sinners dělají velké chyby. Předtím to byl Lien, který se overextendnul, u toho Drakea se nepohlídali flank a v té topside, teda teďka u toho fightu, tak Pyok byl vytržený na midlane a velkom trestá se svojek se kontinuitum, dobrý odchyt a tohle se Sinners nesmí dít, ten draft je super, ale Sinners nehrajou ty potyčky a ty teamfighty tak, nehrajou je správně, oni se vždycky nechají nachytat na něco od Esubáku, no a Esuba trestá chyby týmu Sinners velice dobře, 7-0-7 Sajátor, který
absolutní monstrum. Tuhle hru šílený je Popov, co nám předvádí. 700 gólový showdown, klobouček dokončený, Dark Seal, Ordno proti němu, ten jako nehraje, vypadá nehraje, jako, já to nechci něčemu přirovnávat, protože to bylo asi moc brutální, ale Ordno fakt nemá dobrou hru, má jenom Ludens Tempest, Pio, který má sice dva itemy, ale taky dělá dost chyb, no a ty keríčka týmu Sinners nejsou ještě ready na to vyhrávat ty fighty. Shockwave dává Ordno docela dobrý, no to ale jo. Čemu ti to je, když máš jenom jeden item, to jako přesně působí tak. Efektně, ale efektivní to už úplně není. Sinners zase hrajou na křováky, dokonce vidí Esubu na Vardě na té midlane, Esuba teďka 1-3, 1 setup, takže ten split push a ty silný sidelinky, o kterých jsme mluvili, tak teď si to Esubáci rozložili, proto aby velkomasátor mohl tlačit na těch stranách mapy, za mě dobrý call a je to samozřejmě lepší způsob, jak využít Baron Buff, který vyprchá za 7 vteřin, ok, na to jsem si úplně dobře nenaběhl, nicméně Esuba je o tom teďka neskutečně dobře, vedou o víc než 10 000 goldů, pak nevím, jak se to stalo, Esuba najednou prostě zařadila tempo a nezastaví se. Přesně tak a co teď od Sinners dělat, možná přece jenom ten tiebreaker teď mít nebudeme, bude se ale ještě rozhodovat v příštím zápase, kdyby náhodou Dark Tigers porazili tým Dynamo Eklo a Viking Decree vyhráli svůj poslední zápas, tak ještě můžeme mít tiebreaker se skóre 7-7 pro oba tyhle týmy o to poslední postupové místo do top 4, pokud ale Dynamo Eklo vyhraje, tak Viking Decree a Brood, tak bude spíš taková jenom poutávka na jejich čtvrteční BO5 sérii, která je dost pravděpodobná Sacrifice, teď možná odpucený, ale je tady Lanterna a je tady už i Denny, podívej na ten Moonlight Vigil a Denny už to začíná krájet. Garp je strašně daleko od těch svých keríček, no a Lian zemře jako první, Pyok je prostě strašně daleko, Garp umírá a tohle už by mohl být ten finish. Denny flashuje dopředu směrem na Pyok a on ví, že to KDA si chce zlepšit pro sebe a Pyokovi ho zhoršit, takže uvidíme, jestli přijde. Snajem s Calibrum, nakonec nepřichází Denny. Denny to chtěl! Já se nedivím, Sejator, ale solo kill číslo, nevím kolik, ale už jich tady bylo hodně. Teď padne na Ordna, ten nemá vůbec žádnou manu, Shuriken Flip trefený, ještě trošku srandy a... Ordnový, co ho čeká, tady už padne Onexus, takže je úplně jedno, že spál svůj flash. Esuba vyhrává další fight v řadě, no a očividně, snaží se vyhrát tým fighter proti Esube, to tuhle hru zkrátka nejde, Esubáci jsou úplně neporazitelní. V každém teamfightu prostě hrajou precizně a tohle už byl takový zoufalý pokus od Sinners. Oni jako vlítli do své vlastní jungle a viděli Sacrifice, které je trošku oddělené od svého týmu. No problém je ten, že tohle Tung, tohle Trundle, který tam vydržel strašně dlouho, vlastně to dobře vytáhl lanternou, takže pokus sympatický, možná jedna z těch lepších šancí, kterou Sinners ještě dostanou, takže ty se té šance zkrátka musíš chytit, když se nabídne. No ale pořád je docela malá šance, že samozřejmě ten fight následně vyhráš tohle 14 000 goldů. A zase to tady máme, prostě my to hypujeme, že to bude vyrovnaný zápas, že se to bude řezat. Fakt ale jo. Esuba dává Sinners, ale tam jde o to, že mě takhle, mě nepřekvapuje, že jako Esuba poráží Sinners docela jako dominantně. A tam jde o to, že oni je poráží ještě dominantněji, než třeba jiný týmy, který jsou níž v té tabulce. Prostě jo. Esuba neměla v tolika hrách lead 14 000 v 27. minutě. Tohle je prostě osobní. A když Esuba jde hrát proti Sinners, tak fakt si řeknou, hele kluci, tak jako a tím tam zasadíme pořádnou tu ránu, protože vždycky ta rána přijde obrovská. A tak to prostě modrá krev opět dominuje a Sinners jsou na ně strašně krátcí. Ale já jsem to říkal i Davčovi, říkal jsem to i tobě, vlastně bylo to v té mé predikci. Já už ani nepočítám s tím, že by Esuba někdo mohl sebrat šanci na European Masters. Podle mě Esuba je v plné síle a je připravená zahájit naši úspěšnou play-in fázi. Sinners, poslední zoufalý pokus, obrana Nashora, nějaký ty dvou itemový power spiky by tam byly, ale problém je, že třeba pár hráčů už má itemy 4 na straně. Týmu Esuby, Sejator jde in, podívej se na toho Barona, ten padá a kdo ho nakonec získá? Je to možná Denny, který už bere double kill, uvidíme možná i Pentu, kdyby náhodou už si to tady Denny zařval, triple kill pro Aphelia a nakonec no, to Sejator ukradnul. Scumbag Sejator. Kvadra kill pro Dennyho a tohle už je finish. Esuba drtivě poráží Sinners, posouvá se na skóre 12-2 a pojišťuje si první místo po základní části Mastercard Hitpoint Masters. Neskutečný, co nám tady Esuba předvedla na konci hry 21 300
tolik damage rozdal Danny. 19300 zákaly, Sátor byl rovněž monstrum tuhle hru. Nádherná práce a Esuba tady vysílá obrovskou zprávu všem dalším týmům našich Mastercard Ritmo Masters, protože Esubu očividně nic nezastaví. Jedna nepovedená super neděle, jakoby se to vlastně vůbec nestalo. Ty sice ty dvě prohry, ty dva černý puntíky, co tam Esuba má, tak v tom score ze základní části zůstanou. Ale nemusí to vůbec nic znamenat. Esuba v tomhle splitu v základní části skončí na prvním místě, opět na vrcholu. Opět je to modrá krev, která dominuje a ukazuje nám, že rok, split co split, je to ten nejlepší tým. No a i když v tom jarním splitu, on tam neskončili první, tam překvapili právě ING, tak je to, Esuba se vrací na ten trůn, aspoň co se týče té základní části, samozřejmě hlavní jsou pak ty playoff. No ale, jak říkám, jako Esuba tady ukazuje, posílá hrozivou zprávu do tábora všech dalších týmů, všech dalších hráčů, protože modrá krev je tady připravená všechny zničit a přejet, včetně týmu, který je považovaný za ten druhý nejlepší, co v té lize máme, a nebo druhý nejúspěšnější, minimálně. A tohle je prostě něco, jako, já nevím, jak to ta Esuba dělá, ale ona je prostě úplně někde jinde. Hele, pojďme se ještě trochu přiblížit, jaký scénáře nás teď čekají. Pokud Dark Tigers v dalším duelu porazí Dynamo Eklot a Viking Creek porazí Brood, tak tady budeme mít tiebreaker o winner's bracket, o to čtvrtý místo a o to, kdo bude bojovat proti sobě nejspíš. A pokud ne, pokud teď prohrajou právě DTG a Dynamo Eklot si pojistí tuto čtyřku, tak poslední zápas bude vlastně teaser na čtvrteční BO5, protože Viking Creek by byli pátí, Brood jsou šestí, je to poslední duel a ve čtvrtek by se tady utkali a možná by to bylo takový jako trochu ne navnadení, ale bylo by to takový, že hele, když vyhrajeme, máme lepší morálku a třeba uvidíme i něco zajímavého, třeba odkryjeme nějaký karty, co by se nám do té BO5 mohly hodit a taky je to hra, které budou moc čerpat jako přípravu právě na tenhle senden. Já si myslím, že ne, ale že jakoby nějaký playstyle, víš, jakoby něco, že třeba odkryjou nějakou herní tendenci, ne picky, jo, tak jsem to myslel. To. A tady Tome, nám už nezbývá nic jiného, než vybrat MVP, kdo to za tebe bude? MVP téhle hry, no Sátor jako ten podal naprosto famózní a senzační výkon, ale to, co předváděl Danny, tak to byla fantazie za toho Aphelia. Takže je to těžký, zároveň Velkom s výbornou Kamil a chtěl bych pochválit Velkoma, protože ty jeho dnešní výkony, já o něm často mluvím jako ne asi úplně o slabým článku Esuby, ale že třeba to, co nám Velkom předváděl ve Viking Creek, to bylo, že on tam byl ten jako outstanding hráč, který ho prostě vždycky, prostě, když hráli Vikingové, tak to bylo Velkom. Když hraje Esuba, tak to není úplně Velkom, je to spíš Danny, Sator, Sacrifice, zdroje. Ale bez zdrojů dneska Aatrox, Kamil, výborný hry a i když ono těchto pařů dneska bylo hodně, takže tímhle bych těm pařům trošku nadržoval, ale podle mě si to jako Velkom klině i zaslouží. Ale je to možný, ale já, jo, OK. Já bych to dal mezi Velkoma a mezi Dannyho. Myslím si, že Danny se ničeho nebál, flashoval dopředu s čakramama, věděl přesný limity toho Aphelia a hlavně Sajátor, za to, že mu vyžral tu pentu, tak ten hlas prostě dostat nemůže. Ačkoliv ta hra byla fakt moc pěkná, tak Danny za mě bude MVP, protože to se nám předváděl se svým Aphelem a hlavně byl to ten náš matchup, který my jsme chtěli sledovat mezi oběma marksmeny. Danny čistý score, Piok. Umřel asi čtyřikrát v téhle hře, takže mu Danny opět trošku utekl a bude dál vévodit téhle statistice, takže Tome, díky moc, že jsem se s tebou znovu mohl užít takovýhle krásný stomp po té suby proti týmu Sinners a my si dáme chvíličkou pauzu. Ondra už si brousí pomalu zoubky na rozhovor a ten, že teda bude hodně zajímavý, protože já si myslím, že Esuba si nebude brát žádný servítky a nechá to Sinners pěkně vyžrat, takže máte se na co těšit a za chvíli jsme zpět.